Bude to pro nás hodně náročné, protože víme, že ta první liga je trošku na jiné úrovni, ale je to pro nás výzva. Změny mírné budou, ale chceme zachovat kádr, který je třinecký, složený z kluků, kteří si to vykopali sami. Ty posily samozřejmě by nám pomohly, ale naše finanční situace současně nám to nedovoluje. Vycházíme, aby ten náš rozpočet byl vyrovnaný, aby jsme prakticky mohli tu první ligu odehrát v pohodě. Určitě chceme stavět na mladých, na mladém manšaftu, hlavně třineckém. Ta jejich hráčská kvalita je vysoká, akorát co jim chybí, jsou ty zkušenosti, které právě chceme nazbírat v té první lize. Pepa je pro nás stěžejní osobou, je to velice zkušený hráč a mohu říct, je to jediný futsalista v našem klubu, opravdový futsalista, protože všichni ostatní, tož není tajemstvím, jsou fotbalisté a ten futsal samozřejmě hrajou taky, protože ho mají hodně rádi. Ty zkušenosti mám největší, ať už s Třincem nebo s Baňskou. Hlavně můžu tvrdit, že s Brnem jsem to nazbíral. Jsou i další hráči, kteří ty zkušenosti mají, jako je Vojta Cikán, Mendrok, který se znova zapojí do týmu, plus ještě Stoškin. Jsme vždycky byli definováni jako velmi taktický tým, který měl výborné herní situace i kombinace, ale nejdůležitější pro nás bude vydržet fyzicky s těmi manšafty a být výborně připraveni, co se týče obranné fáze. My bychom tu první ligu v každém případě chtěli v Třinci zachránit. Jestli ti hráči na to stačí, uvidíme sami po prvních kolech. Já věřím tomu a pevně věřím, že tu první ligu zachráníme a budeme pro český futsal přínosem.